purport, and then we want to tell a story for Janaki. Is that okay? You guys don't have to be here. You can all go somewhere else. It's just for Janaki. Takže budeme zpívat bhajan, ten, co jsem vám se snažil poslat. A pak přečteme verš a význam z Bhagavad Gity a pak řeknu příběh pro Janaki. Ostatní můžete jít domů. So this is a song by Radha Mohan Das, who is a great grandson of Srinivasacharya. He lived sometime in the 1700s. Tohle je píseň od Radha Mohan Dase. A he was great grandson, Srinivasa. On byl pravnuk Srinivasa Acharya. And he's praying Sakala Vaishnava Goshai Doya Koramori. He prays to Sakala Vaishnava, all the Vaishnavas, whether they're really old people or whether they're young people like Janaki. He prays to all the Vaishnavas. A on se modlí ke všem Vaishnavům, Sakala Vaishnava, ať jsou jakkoliv starý, jakýkoliv, tak se modlí ke všem Vaishnavům. The Vaishnavas are my Goshai, they're my gods. Vaishnava jsou můj Goshai, oni jsou mým pánem. Doya Koramori, please be merciful to me. Prosím, buďte ke mně milostivý. Dante Trinadhori Kahi Edina Pamare. He says that he's got brass in his teeth. We spoke about that yesterday. Včera jsme mluvili o tom, že zase měl ten trst trávy mezi zuby. Many different meanings, but one of which is I'm speaking not from the lips but from the heart. Má to mnoho významů. Jeden z nich je, že tím chci říct, že nebudu mluvit jenom rtama, ale že mluvím od srdce. So somebody, if you begin to speak with somebody, they want to know who are you, who's saying this. Když s někým mluvíte, tak oni chtějí vědět, kdo jste. Edina Pamare. He doesn't give his name. And he says, I'm just a really fallen Palmer, I'm a wretched, nasty person. A on ani nedá svoje jméno, on jenom řekne, já jsem Dina Palmer, já jsem velice zapovězený dareba. So what do you want from the Vaishnavas? A tak co chceme po Vaishnavě? Shri Guru Charana R. Shri Krishna Chaitanya. I want the lotus feet of my Gurudev. A co chceme po Vaishnavech? Já chci lotosové nohy svého duchovního mistra. If we're arrogant and we have the attitude that I have my Gurudev and I don't need any of the Vaishnavas. If we're arrogant and we have the attitude I have my Gurudev and I don't need any of the Vaishnavas. Když jsme arrogantní, tak budeme mít ten postoj, já nepotřebuju žádný Vaishnav. Then we'll never please Gurudev. A nikdy tak nebudeme schopni potěšit duchovního mistra. So what I want this wealth. Takže já chci jeho bohatství, which is the Pada Padma, the lotus feet of Gurudev and Chaitanya Mahaprabhu. A tím bohatstvím, které já chci, jsou lotosové nohy Chaitanya Mahaprabhu a Guru. I'm not just being artificially humble. A nejsem jenom nepřirozeně uměle pokorný. Tomas Sabara Karuna Bina, without your mercy. Bez tvé milosti. Iha Prapti, no, I can't get the lotus feet of my Gurudev and Chaitanya Mahaprabhu. Nebudu moct získat lotosové nohy mého duchovního mistra a Chaitanya Mahaprabhu. So Visheshe Ayogya, when I speak about my Ayogya, the qualities of my disqualification, Muni Kahila Nishchai, it's not some theoretical thing, this is a fact. Takže když mluvím o povaze té své nekvalifikovanosti, tak to není něco teoretického, je to skutečný. Why do we pray to the Vaishnavas? A proč se modlíme k Vaishnavům? Vancha Kalpa Taru Hau, Karuna Sagar. The Vaishnavas are wish-fulfilling trees, they're oceans of mercy. Vaishnavové jsou stromy přání, jsou oceánem milosti. Actually, they're even greater than wish-fulfilling trees. Oni jsou ve skutečnosti ještě vznešenější než stromy přání. A wish-fulfilling tree can give ice cream to Janaki if she wants. Strom přání, když bude chtít, tak může dát Janaki třeba zmrzlinu. If you had a nice wish-fulfilling tree behind your house, you could have cake and ice cream anytime you want. Když budeš mít na dvorku strom přání, tak si k němu můžeš dojít pro zmrzlinu, kdykoliv budeš chtít. But the Vaishnavas are greater than wish-fulfilling trees.
Ale Vaishnavové jsou vznešenější než strom přání. Because the Vaishnavas can give you Krishna prema. Protože Vaishnavové mohou dát Krishna prému. Whereas that wish-fulfilling tree can't do that. Zatímco strom přání to nemůže. So he says, Eta bharasamui dhariji antara. I have this conviction, I have this faith in the Vaishnavas in my heart. Takže já mám tohle přesvědčení o Vaishnavech ve svém srdci. So you may say, okay, maybe you'll get mercy, but are you qualified for mercy? Tak možná můžeš říct, můžete jako přemýšlet, dobrá, tak dostanete milost, ale jsme pro ní kvalifikovaní. He says, guna lesha nahimwa, I don't have any good qualities. That's the truth. On říká, nemám žádné dobré vlastnosti, to je pravda. Aparada singha, I've reached the last limit of being offensive. A dosáhnul jsem nejvyšší úrovně přestupků. So if all the devotees here in Czech Republic show some mercy to this miserable, nasty Madhavananda, Takže pokud všichni oddaní zde v České republice projeví nějakou milost, it'll be in your benefit. It'll be in your benefit. tak z toho budete mít prospěch. Ama udhare loke deka alma, then everybody will know how great you are. Protože každý potom bude vědět, jak jste vznešení velcí. Wow, those devotees in Czech, they saved that nonsense rascal even. Oddaní z Česka, oni zachránili toho darebáka. So finally then, what do you want from the Vaishnavas? A potom, co teda chcete od Vaishnavů? Nama Sankirtana Ruchi Ar Premadana. I want taste for the holy name. I want Krishna prema. Já chci chuť v nám Sankirtanu a chci Krishna prému. A Radha Mohane Deha Haye Sakura. So give this Radha Mohan Das your mercy so I can get these things. Tak dejte Radha Mohanovi svou milost, abych mohl tyto věci získat.
Těžká rága, hodí se pro tuhle část dne a je to krásná melodie.
Siddhanta Saraswati Thakur Prabhupada ki, Shri Premdata Nityananda Prabhu ki, Shri Prem Purushottam Satchidananda Gaura Hari ki, Bolo Giriraj Maharaj ki, Shri Radha Kund Shama Kund Giri Govardhan ki, Shri Vrindavan Dham ki, Shri Mayapur Navadvipam ki, Ganga Mai Jamuna Mai ki, Bhakti Devi Tulsi Maharani ki, Shri Shri Radha Sham Sundar Ji ki, Shri Madhurja Rasa Ganaiti Mati Mahabhav Prakash Jagannath Swami ki, Shri Jagannath Shri Baladev Srimati Subhadra Mai Shri Darshan Ji ki, Shri Shri Radha Lalita Tota Gopinath Ji ki, Gopremanande Sambhira Bhaktivinoda ki, all glories to the Son of the Devotees, all glories to the Son of the Devotees, all glories to the Son of the Devotees, all glories to Shri Shri Guru Bhagavan, all glories to Shri Radha. We can recite together. Om Jnana Timirandasya Gyananjana Shalakaya Chakshurunmilitam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha Shri Chaitanya Manobhishtam Stapitam Nina Bhutale Swayam Rupa Kadamayam Dadati Swapadantikam Vandeham Shri Guru Shri Yuta Padakamalam Shri Gurun Vaishnavanscha Shri Rupam Sagrajatam Sahagana Raghunatham Vitam Tam Sajivam Sadvaitam Savadutam Parijana Sahitam Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padam Sahagana Lalita Shri Vishakam Vitam Cha Hey Krishna Karuna Sindhu Dina Bandho Jagatpate Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namostute Tapta Kanchana Gaurangi Radhe Vrindavaneshwari Vrishabhanusute Devi Pranamami Hari Priye Vanchakalpatarubhyascha Kripa Sindhu Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasadi Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Om Namo Bhagavate Vasudevaya Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 Reading from Grantara Srimad Bhagavad Gita, chapter 3, text 6. Budeme číst z Bhagavad Gita, kapitoly 3, text číslo 6. Kamyendriyani samyamya ya aste manasa smaran indriyartan vimudhatma mityachara sauchate. One who restrains the senses of action, but whose mind dwells on sense objects, certainly deludes himself and is called a pretender. Ten, kdo drží na uzdě své činné smysly, ale myslí dlí u smyslových objektů, klame sám sebe a je nazýván pokrytcem. Reading Srila Prabhupada's purport.
Budeme číst z významu Šrily Prabhupády. There are many pretenders who refuse to work in Krishna consciousness, but make a show of meditation, while actually dwelling within the mind upon sense enjoyment. Na světě je mnoho pokrytců, kteří odmítají jednat svědomím Krišny a předstírají, že meditují, ale přitom myslí na smyslový požitek. Such pretenders may also speak on dry philosophy in order to bluff sophisticated followers, but according to this verse, these are the greatest cheaters. Aby takoví pokrytci ošálili své neupřímné následovníky, někdy také vykládají suchou filozofii. Podle tohoto verše jsou to však ti největší podvodníci. Takže to je jenom půlka toho významu, my tady zastavíme. Upalagadavatiram yati singha gora Govinda deshikavaram satatam namami. So, there's a verse in Brihanaradiya Purana which I was just trying to look up, but I don't have it handy. Existuje verš Brihanaradiya Puráně, který jsem se snažil najít, ale někde ho mám. It describes that if you walk for 3 steps with someone, vysvětluje, že pokud if you walk 3 steps, 3 steps with someone, 3 steps, 1, 2, 3 steps. and what was the last word? If you walk for 3 steps with them, With someone, because I didn't get that. Pokud s někým jdete 3 kroky, if you walk for 3 steps with someone, or you exchange 3 words with someone, nebo pokud si s někým vyměníte 3 slova, that person is considered to be your friend. tak ta osoba může být považována za vašeho přítele. But it says that if it's the Santa doesn't mean Santa Claus. A je řečeno, pokud je to Santa, Santa neznamená Santa Claus. But Santa means a saintly devotee. Santa znamená svatý oddaný. Then every step and every word establishes friendship. Tak každý krok a každé slovo ustanovuje přátelství. So I want to thank all of you for walking with me for many steps on the course of these katas. Tak já vám chci poděkovat, že se mnou už jste prošli tolik kroků na cestě tohoto kata. And I'm a little nervous because I have a really big topic, and I think everybody here is like probably getting hungry. A my máme velký téma, já mám trošku strach, protože určitě každý jste hladovej. And before we came here, the devotees warned me about the people in Czech. They said when they get hungry, they get dangerous. A já jsem byl varován, že oddaní v Česku, když mají hlad, tak můžou být nebezpeční. So, but I want to start with a story for Janaki. A já chci začít příběhem pro Janaki. Janaki, do you mind? Can you come and just sit over here so I can see you? Janaki, nebude ti vadit, když si půjdeš sednout sem, aby na tebe viděl. Everybody else, you guys can all go if you want. Everybody else can go if you can. A všichni můžete jít, jestli chcete. This is for Janaki. Tohle je pro Janaki. If you want to stay, you can. Pokud chcete zůstat, tak As long as Janaki allows. Is it okay? pokud to dovolí Janaki. It's up to Můžou Janaki. zůstat oddaní? Yeah. She's very kind. Je velice laskavá. Because we know these kind of classes get really boring, and today we're going to speak about some really kind of philosophical stuff, which I don't think Janaki is going to be very interested in. A tyhle lekce většinou bývají takový, můžou být nudný. My budeme dneska mluvit o hluboce filozofických věcech. A já vím, že to Janaki určitě nebude bavit. That makes me really nervous, because if Janaki becomes annoyed with me, then I may be in big trouble. A to mě straší, protože jestli Janaki se na mě naštve, tak budu mít velký problémy. You should be nice to Janaki. Měli bychom být pěkný na Janaki. Right? Je to tak? People should be nice to you? Měli bychom být na tebe hezký. No. So I wanted to just tell one story to illustrate this point with the verse we're reading.
Já chci říct jeden příběh, který bude dokládat ten verš, který jsme četli. So this is for Jenny. A je pro Janu. But she said it's okay if you guys stay. So. Ale říká, že je v pohodě, když tady taky zůstane. Okay. So this is a story from the Mahabharata. Je to příběh z Mahabharaty. Once in South India, long ago, there was a very pious family who were living near the ocean. Před dávnými dobami žila rodina blízko oceánu. And the children, every day, they were feeding a crow. A děti každý den krmili vránu. Janaki, sometimes you feed some of the animals? Někdy krmíš nějaký zvířátka, Janaki? I did. Good. My wife feeds me. She says that's feeding the animals. Manželka krmí mě, tak ona říká, že to je jako krmit zvířata. So these children, they were feeding this crow every day, and they were giving him like cream and ladus and all kinds of nice Že ty foods. děti krmili tu vránu a dávali jí ladu, smetanu, všechny takovéhle hezký věci. And after some time, that crow started becoming a little fat. A za nějaký čas ta vrána trošku stloustla. And along with his fat, the crow started becoming a little proud. A s tou tloušťkou tak se taky trochu nafoukla. And he was thinking, I'm Pucky Raj, I'm the king of the birds. A myslel si, já jsem Pakiráč, já jsem král všech ptáků. There's no bird who's better than me. Neexistuje pták, který je lepší než já. And all the fellow birds are saying, yes, there's no bird as fat as you. You must be the king of birds. A ostatní mu taky říkali, no nikdo nemá hezčí peří než ty musíš být nejlepší mezi ptáky. Now one day, some very special birds came flying by that place. A jednou okolo letěli velice speciální ptáci. Those birds that were Rajahamsa swans. A to byly královské labutě. And they're so big, their wingspan, I think, is bigger than my arms being outstretched. A jejich rozpětí křídel je určitě větší, než když já roztáhnu ruce. And all the birds were very impressed with them. A všichni ty ptáci byli jako na ně to udělalo velký dojem. But our crow friend became very envious. Ale ta vrána začala být velice závistivá. So why are you giving so much respect to them? I'm Pucky Raj. I'm the king of the birds, not them. Proč dáváte tolik úcty jim? Já jsem Pakiráč, já jsem král všech ptáků. So that crow, he went and challenged those two swans to a competition. Tak ta vrána šla a vyzvala je na souboj ty dvě královský labutě. Let's see who can fly the best, who's the best of the birds. Tak uvidíme, kdo umí nejlépe létat, kdo je králem ptáků. These two Rajahamsa swans looked at each other and they said, who is this crazy crow? Takže ty dvě královský labutě se na sebe podívali, řekli si, co to je za bláznivou vránu. And they just ignored him. A jenom ji ignoroval. And that crow said, see, I'll show you how great I am. A ona pořád se takhle naparovala, já vám ukážu, jak jsem velká. And he flew straight up, and then he flew straight down. A vyletěla přímo jako do výšky a zase přímo dolů. And then he flew upside down. A potom v obráceně. And all of his fellow crows were cheering. A všichni její kamarádi vrány tak měli radost. Ka, ka, ka! Our brother crow, he's so great. Náš bratr vrána je tak velký. And those two swans, they said, these people are crazy, let's get out of here. A ty dvě královské labutě si říkali, oni se úplně zbláznili, pojďme odsaď. So they started flying away. A odlítali. And the crow said, ha! You're afraid of me, huh? A ta vrána říkala, tak teď to je jasný, vy se mě bojíte. You can't escape from me. Ale vy přede mnou neutečete. And he started going after them. A začal letět za nima. Now those two swans could fly hundreds of miles in one time without stopping. A tyhle ty labutě, oni mohli uletět stovky mil na jeden zátah. And they started flying out over the ocean. A začali letět nad oceánem. And the little crow was going after them. A ta malá vrána to za nima pospíchala. And after some time, the
crow started getting nervous because he couldn't see the land anymore. A za chvíli ta vrána začala být nervózní, protože už nebylo vidět pevniny. And he'd never flown that far away from the shore before. A nikdy tak daleko od břehu nebyla. And after some time, the crow started getting tired. A za chvíli byla unavená. And he started flying lower and lower. A letěla níž a níž. And then he started hitting the water. A pak začala se už dotýkat vody. And the crow thought, I'm going to die. A ta vrána si říkala, já zemřu. And he started crying out. He saw, I only have one hope to live. A říkala si, já mám jenom jednu naději, abych přežila. He started crying out to the swans. A začala naříkat, nebo jako žádat ty labutě. Help me, I'm dying. Pomozte mi, umírám. A big shark or some animal's going to come and eat me. Přijdou velký žraloci nebo někdo a sní mě. So the swans turned around. Tak ty labutě se otočily. And they went down and they picked up that poor crow. A tak jako sletěli dolů a vyzvedli tu vránu. Poor crow was half dead. He was all wet. His feathers were everywhere. Ta vrána už byla polomrtvá, celá mokrá. It looked like Janaki when she wakes up in the morning before she combs her hair. Vypadala trošku jak Janaki, když se ráno vzbudí. And they carried that crow back to the land. A tak oni donesli tu vránu zpátky na pevninu. And they put him down. Položili ji na zem. So the story has a moral to it. A ten příběh má poučení. That we shouldn't try to imitate the swan-like persons that we shouldn't try to imitate. Že bychom neměli napodobovat osoby, které jsou jako ty labutě. Those paramahamsas are far, far greater than us. Protože tyto paramahamsové jsou mnohem znešenější než my. But sometimes people, they try to imitate. Ale někdy lidé se snaží je napodobovat. Usually because they're very proud, because they're getting fat, eating so much. Obvykle, protože jsou velice pyšní, protože jsou tlustí z toho, jak moc jedí. And sometimes they even try to pose as their guru. A někdy oni i jako se staví do pozice gurua. But they can't cross the ocean of material existence. Ale nedokážou překonat oceán hmotné existence. And instead they fall in the water and they start to die. A místo toho spadnou do té vody a začínají umírat. So if that happens, the only hope we have is to call out to those paramahamsas. A v tu chvíli jedinou nadějí naší je volat tyto paramahamsy. So you shouldn't imitate people. Takže bys neměla napodobovat nikoho. You just be simple Janaki. Buď jenom jednoduchá Janaki. It's okay. To je v pohodě. But nityachara sa uchate. Some people, they're living a lie. Ale někteří lidé žijí ve lži. Like Putana. Jako Putana. The false guru. Falešný guru. Was that a good story, Janaki? Byl to dobrý příběh, Janaki? Yeah. I have one more story. Would you like to hear one more story? Ještě mám jeden. Chceš ještě jeden slyšet? Okay, this is a true story. Not so long ago. A to je pravdivý příběh, který se nestal tak dávno. There was one reporter for CNN News. Byl jeden reportér ze zpráv CNN. And he wanted to do a story about a forest fire that was going on. A on se snažil udělat reportáž o lesním požáru. So he phoned to a local airport. Tak volal na místní letiště. And requested, please, I want to rent an airplane and a pilot to take me over there. A žádal je, já si chci pronajmout letadlo a pilota, aby mě tam vzal. So yes, you come certain time, the plane will be ready to go. Jo, přijď v ten čas, letadlo bude připravený. The reporter came a little bit late. Maybe he's a Hare Krishna devotee. Reportér asi přišel trošku pozdě, možná byl asi Hare Krishna oddaný. And when he arrived, he saw the plane with the propellers going in the middle. So he ran out there really quick and jumped in the plane and said, let's go. Když tam přijel, tak tam viděl, jak letadlo už je nastartovaný, už se mu točí vrtule, tak tam rychle k němu běžel, skočil do něj a řekl, jo, pojďme. So the plane took off.
Tak to letadlo vzlétlo. And then the CNN reporter told the pilot, so take me over by the forest fire and fly low. So, A ten reportér požádal toho pilota, tak leď na ten požár a ve mně co nejníž. and the pilot said, what do you want to do that for? A pilot mu říká, a k čemu to potřebuješ? He said, I'm a reporter. I'm doing a report. I want to get some photos of the fire. A on mu říká, já jsem reportér, já si chci vyfotit ten oheň. And suddenly the person who's flying the plane became really nervous. A najednou ta osoba, která řídila to letadlo, byla velice nervózní. He said, you mean you're not the flight instructor? Takže mi chceš říct, že ty nejseš ten letecký instruktor? Do you understand, Janiki? Rozumíš tomu? No, you understand. It was a wrong plane. On nastoupil do špatného letadla. So there was a student pilot. He's waiting for his teacher. Tam byl, ten pilot byl jenom student, který se začínal učit lítat. And the CNN reporter goes running, and he thought that the student pilot was his pilot. A on čekal na toho svého instruktora. Ale ten reportér si myslel, že to je to letadlo, který čeká na něj, tak němu skočil do letadla. Takže on skočil do toho letadla, řekl tomu studentovi, tak letíme. The student thought this is his teacher. A ten student si myslel, že to je jeho učitel. And then when he found out he's not, oh dear. A pak když zjistil, že to tak není. So it also has a very good lesson for it. A to má taky velkou lekci. We should be very careful who we accept as guru. Že bychom měli být velice opatrní, koho přijímáme jako Should be guru. very careful who we accept to fly our plane. Měli bychom být velice opatrní, koho si zvolíme, aby řídil to naše letadlo. Okay, Janiki, was that okay? Byl to dobrý příběh? That was especially for you. Ten byl speciálně pro ten. Thank you very much for coming today. A moc děkuji, že jste dnes přišla. Okay. I also thank you for such a beautiful story. Did you any good lesson you learned from it? What do you think? Poučila se z toho něco? Co si o tom myslíš? O tom příběhu? What do you think? Jak o tom přemýšlíš, když to slyšela ten příběh? Že mám dát pozor, kam nastupuje do letadla. I should be very careful which plane I enter. Very good. And you should be careful not to imitate people, right? A měla bys taky dávat pozor, aby si jenom někoho nenapodobovala, že? Thank you, John. So I want to go on with our subject from the last few days about Putana. Takže já chci pokračovat s naším příběhem z těch minulých dní o Putaně. Now there's a very, and we're not discussing the whole pastime, it's complicated and take a long time. Nediskutujeme úplně celou tu zábavu, protože je velice komplikovaná, vzhloubí nám to spoustu času. We're just taking certain points which are valuable for us. Vybíráme z toho určitý body, které pro nás jsou hodnotné. Now I mentioned in our last session how Putana came from a very good family. Já jsem v minulý lekci zmínil, jak Putana pochází z velice vznešené rodiny. Had two very good brothers. Měla dva velice dobré bratry. Janiki, do you know who Putana's brothers were? Víš, kdo byli Putany bratři? Bakasura and Agasura. And you complained about your sister. You? Complained about your sister. A ty jsi stěžovala na svoji sestru. Putana had some really bad brothers. Putana měla fakt špatný bráchy. Now it's interesting that Putana, she got liberation. Je zajímavý, že Putana, ona získala osvobození. And she also became a datri or a nurse. A ona se stala chůvou. Vishnu Chakrabarti says her mood was mixed with Aishvarya. Vaishnava Chakrabarti vysvětluje, že její nálada byla smíchaná s Aishvaryou. But she attained liberation with service and personal connection with Krishna. Ale ona přesto povaha toho jejího osvobození bylo, že získala službu Krishnovi. But Bakasura and Agasura,
they didn't. They got Sayuja Mukti. They merged with the Lord. Ale Agásura, Bakásura, pro ně to tak nebylo. Oni splynuli s nejvyšším pánem. So why is it that Putana got this personal service and liberation when her brothers only got impersonal liberation? A proč to tak je, že její bratři získali jenom neosobní osvobození, splynutí a ona získala službu Kršnovi? So there's many commentaries on this subject matter from our acharyas. I'm just going to give the general purport to them. Existuje spoustu komentářů našich áčáriů na ten jeden bod a já to jenom jako shrnu. They say that because Putana dressed up like a devotee, a oni říkají, protože Putana byla oblečená jako oddaný, just like Janaki's dressed up like a devotee. Jako Janaki je taky oblečená jako Because oddaná. Putana was dressed up like a devotee, she got that liberation. Tak proto ona získala takový osvobození. So then, why is it that Agasura and Bakasura got liberation? A jak je možný, že Agásura, Bakásura získali osvobození? Our acharyas have explained because their sister dressed like a devotee. Protože jejich sestra se oblékla jako oddaná. Because Putana dressed like a devotee, they got liberation. Protože Putana se oblékla jako oddaná, tak oni dostali But osvobození. why did they only get Sayuja Mukti? They merged with the Lord, and Putana got service. Ale proč Putana dostala službu a oni jenom splynuli s pánem? Because they didn't dress like devotees. Protože se neoblékali jako oddaní. So from that we can understand that Krishna appreciates when we dress like devotees. Takže z toho můžeme pochopit, že Kršna ocení, když se oblékáme jako oddaní. Now, as they say in the television game shows, now for the $64,000 question. A jak oni říkají v těch televizních soutěžích, teď máme otázku za $64,000. How was Putana dressing? A jak se Putana oblékala? And it's not said. A to není řečeno. But we do know that Putana was dressing up like the bridge basis. Ale víme, že se oblékla jako bridgebási. And probably I would think Putana was wearing tilak. Pravděpodobně měla tilak. So we can understand that there's great benefit for someone just to dress like that. Takže můžeme z toho usoudit, že je velký prospěch, když se člověk jenom takhle oblíkne. I joined ISKCON in the Los Angeles temple in 1982. Já jsem se přidal k ISKCONu v Los Angeles v 82. I think that was before you were born, Janaki. Myslím, že to bylo předtím, než ses narodila, Janaki. And they have a nice gift shop here. They sell dhotis and saris and all kinds of devotional stuff. Oni mají pěkný obchůdek tam prodávají dhoty, sáry, různé věci. They don't do a huge amount of business. Není to moc velký biznis. But every year, from about the middle of October to the end of October, all of a sudden they sell huge amounts of dhotis and kurtas. Ale každý rok od poloviny do konce října vždycky prodají obrovské množství dhoty. Just before Halloween. Těsně před Halloweenem. There's many people who come and they decide, I want to dress up like a Hare Krishna devotee. Protože tam přijde spousta lidí, který se rozhodne, já se převleču za Hare Krishna oddanýho. And what becomes even more bizarre is every year, traditionally, the LA temple goes out to Hollywood Boulevard on Halloween night to do Harinam. A co je ještě zábavnější je, že všichni oddaní z toho chrámu, tak na tu halloweenskou noc, na ten večer, tak jdou dělat harinám na Hollywood Boulevard. And guess what? So many of those people who bought dhotis and kurtas from the temple, you meet them there on the street. A představte si spoustu těch lidí, kteří si tam přišli koupit to dhoti, tak vy je tam potom potkáte. Almost all of them are completely drunk. Skoro všichni jsou úplně opilí. And they're dressed like devotees. A jsou oblečení jak oddaní. When they see the Harinam party, they think it's a fun, and they all start going, and they dance next to the devotees. A když vidějí, jak tam přijdou oddaný s harinámem, tak hnedka se jako přidávají, tancujou s oddanýma. And they get their friends to come and take pictures of them. A chtějí, aby je kámoši vyfotili. But they're drunkards. Ale jsou to opilci. So what's the value? Tak jakou to má hodnotu? There's some benefit. Nějaký prospěch tam they're je. thinking of the devotees. Protože myslí na oddané. But if somehow someone's walking down the street and they're wondering what is the meaning of life,
Ale pokud jenom někdo jde po ulici a říká si, co je smyslem života. And then they see one of those guys, hey, look, he's a saintly dressed person. A uvidí ho a řekne si, hele, ten je oblečený jako světec. Let me ask him what is the meaning of life. Tak já se ho zeptám, co je smyslem života. It's probably not a good choice. Tak pravděpodobně to nebude ten správný výběr. So Bhaktivinoda Thakur, he speaks about this subject. Bhaktivinoda Thakur o tomto tématu mluví In his Tattva Vivek. ve své Tattva Vivéce. He speaks about wearing the Vaishnava symbols is prescribed by Shastra. A říká, že nošení vajšnavských symbolů je předepsáno šástrou. Vishwanath Chakravarti Thakur has given a book called Radvartma Chandrika. Vishwanath Chakravarti napsal knihu Ragavartma Chandriku. Leela Purushottam could tell you about it, I think. You know that book, yeah. The nice book. It's one of his favorite books, I think, yes? Yeah. So, you're not translating now. In that book, he speaks about the importance of wearing tilak. A v té knize on mluví o důležitosti nošení tilaku. And kuntimala is a very important thing also. A kantimála je taky velice důležitá věc. So Bhaktivinoda Thakur, he says that wearing these signs of a Vaishnava is helpful for devotion. Bhaktivinoda Thakur vysvětluje, že nošení těchto vajšnavských symbolů je důležitý. He says, but those who wear these signs without any devotional spirit are known as impostors. Ale říká, ale ti, kteří používají takové vnější znaky bez jakékoliv oddanosti, tak jsou jako falešní, předstírači. These pseudo or false devotees should not be treated the same as genuine saints. Tito pseudo-oddaní, jako my bychom se k ním neměli vztahovat stejně jako ke skutečným oddaným. And they don't have any ability to teach the Bhagavatam. A nemají žádnou schopnost učit Bhagavatam. And because they're just vain hypocrites and pretenders, we shouldn't talk to them. A protože jsou pouhými pokrytci, tak my bychom s nimi neměli ani mluvit. Bhaktivinoda says, but those persons who wear the Vaishnava symbols with simplicity and humility. A Bhaktivinoda Thakur pokračuje, ale ti lidé, kteří nosí vajšnavské symboly s pokorou they must be respected. A jednoduchostí, tak ty musí být ctěni. If the wearing of those symbols is helpful for bhakti, then it's never bad. Pokud nošení těchto symbolů je nápomocné bhakti, tak nikdy nemůže být špatné. He says, but if we make the mistake říká, ale pokud uděláme tu chybu of trying to judge someone by their dress, by their Vaishnava symbols, tím, že budeme chtít jako posoudit někoho tím podle toho, jak se obléká, podle toho, jaké nosí vajšnavské symboly. they're dressed like this, she has a nice sari and she must be an elevated devotee. Tak ona má pěkný sári, tam musí být vznešená, oddaná. Only wearing a skirt. Ta má jenom sukni, no, to nebude tak slavný. If you judge someone like that, pokud někoho takto posuzujete, then Bhaktivinoda says what will happen, there will naturally be inattentiveness toward the inner aspect of divine love. Bhaktivinoda Thakur vysvětluje, že přirozeně, co se stane, že budeme neteční k té božské lásce. And Bhaktivinoda speaks about this in many different places. Bhaktivinoda Thakur o tom mluví na mnoha místech. In Chaitanya Siksamrita he also talks about it. Chaitanya Siksamrita také o tom mluví. He says that if you become controlled by prejudice, it causes many problems. On říká, if you become controlled by prejudice. Pokud budete ovládáni předsudky, from prejudice arises partiality. Z předsudků bude vycházet, jako že straníte. Right. I like devotees from Czech. Já mám rád oddaný z Čech. I don't like devotees from Germany. A nemám rád oddaný z Německa. So from that prejudice comes some partiality. Že z těch předsudků vzejde tohle stranění. Janaki says, I like devotees who are 12 years old and younger.
they're very good. Janaki bude říkat, já mám ráda oddaný, kterým je 12 a míň, ty jsou dobrý. And anyone who's over 14 years old, you can't trust them. They're very bad. A komukoliv je víc jak 14, těm se nedá věřit, to jsou špatný. They're old people, right? To jsou starý lidi. So if you have that prejudice, then comes partiality. Takže pokud máte ty předsudky, tak z toho vzejde to stranění. And then from that partiality comes disrespect for the truth. A z toho stranění vzejde neúcta k pravdě. Because Janaki, there may be some people, like really old people, like 15, 16 years old, they're like really ancient, who are actually devotees. Ale Janaki, můžou existovat opravdu starý lidi, klidně jim může být 15, 16 a můžou to být pěkný oddaný. And if you don't treat them like nice devotee, then you'll have some disrespect for the truth. A pokud se k nim nebudeš vztahovat jako k pěkným oddaným, tak to bude vlastně ten symptom toho, že nerespektuješ pravdu. Then Bhaktivinoda says that wearing the symbols of a Vaishnava is one of the methods of cultivating devotion. A Bhaktivinoda Thakur vysvětluje, že nošení těch vajšnavských symbolů je jeden ze způsobů kultivace bhakti. We put on tilak, urdhva pundra. My si nanášíme tilak, urdhva pundra. And these two lines represent Radha and Krishna. A ty dvě linky reprezentují Rádhu a Kršnu. And the bottom part represents a tulsi leaf. A ta spodní část reprezentuje lístek tulasi. Or some Vaishnavas say that that's Lalita. A někteří Vaishnava říkají, že to je And Lalita. that the living entity resides in between. A živá bytost sídlí mezi těma dvěma So linkami. when we put on tilak and we chant these mantras, Om Keshavaya Namaha, Om Narinaya Namaha, Om Madhavaya Namaha, etc., we're dedicating our body as a temple for Krishna. Takže když si nanášíme ten tilak a recitujeme ty mantry, tak tím odevzdáváme naše tělo jako chrám nejvyššímu pánu. And when people see those symbols, they know, oh, this is a devotee. A když lidé vidí tyto symboly, tak vědí, to je oddaný. In the same way that when you see a police officer, Stejným způsobem, když potkáte policistu, by the dress of the police officer, you can understand who he is. díky jeho oblečení můžete pochopit, kdo on je. Now, I don't know. We have a question for all of you. Takže máme otázku pro vás všechny. Mona Lisa. If Mona Lisa joined the Hare Krishna movement tomorrow, Pokud by zítra se přidala Mona Lisa do hnutí right? Now she wants to be Vedic. a ona chce být védská, So how should she dress? tak jak by se měla obléknout? Okay, so this is a photo essay of Mona Lisa when she became a devotee. Tak tohle je taková fotoesej o tom, jak se Mona Lisa stala oddanou. This is Lisa Devi in Bihar. Tohle je Lisa Devi z Biháru. And that's how she might dress if she joined in Bihar. Tak takhle by se asi oblíkala, kdyby se přidala do hnutí v Biháru. But if she joined in Rajasthan, she might be known as Maharani Lisa. A kdyby se přidala v Rajastánu, tak by mohla být známá jako Maharani Lisa. She has her head covered very nice. Má velice pěkně zakrytou hlavu And she has this nose ring on. a má nánosnici. Now, if she joined in South Delhi, she might be known as Lisa Mosey with some sunglasses. Když by se přidala v jižním Delhi, tak by byla jako Lisa Mosey se slunečníma brýlema na hlavě. And if she joined in Maharashtra, they might call her Lisa Tai, and she might not have her head covered. Oh my God. Kdyby se přidala v Maharastře, tak by byla Lisa Tai a dokonce ani by nemusela mít zakrytou hlavu. And she wears a very thick silk sari. A nosí velice tlustý hedvábný sár. And then if she joined in Kolkata, she might be known as Shona Lisa, and she has some nice kumkum in the middle. Kdyby se přidala v Bengálsku, tak bude známá jako Shona Lisa a bude mít jako linku s kumkumy. Or in Kerala, she'll have some nice flowers in her hair. V Kerale bude mít hezký květy ve vlasech. We'll skip through. Or in Himachal Pradesh, she might be known as Lisa Thakur, and she has a scarf on her head. V Himachal Pradeshi bude známá jako Lisa Thakur a bude mít na hlavě šálu.
Or she joined in Kashmir. A nebo se může přidat v She Kašmíru. might be known as Mona Bibi. Může být známá jako Mona Bibi. You dress like this sometimes? Někdy se takhle oblíkáš? No. Můj nejvíc s kámoškama hrajeme na duchy, tak se oblíkáme. Maybe when we play with friends to be ghosts, but usually we use a white cloth for that. He's a white cloth. So I become really confused. Tak já jsem úplně zmatený. And I want to take help from all of you because you're all older devotees and you're very expert, especially Janaki. A já teďka potřebuju od vás poradit, protože vy jste všichni starší, oddaný, speciálně So Janaki. Janaki, which one of these is Vedic? Janaki, která z nich je védská? The Bengal one only, not Rajasthan. Jenom Bengálsku, Not Gujarat. z Rajastánu a z Gujaratu ne. Not only West Bengal. Which one's really Vedic? Tak která je opravdu védská? What do you think, Janaki? Co myslíš, Janaki? I don't know. You don't know. Is it really important to you? Je to důležitý? No. It's not very important to me either. Pro Prabhupada to taky není moc důležitý. So Bhaktivinoda Thakur, he says that it's good to wear the symbols of a Vaishnava. Že Bhaktivinoda Thakur říká, že je dobré nosit vajšnavské But symboly. elsewhere, Bhaktivinoda, he says that when the acharyas come, they give different instructions for different places. Ale také říká, že když přicházejí áčáriové, tak dávají různé pokyny pro různá místa. And one of them is about dress. A jeden z nich je i ohledně oblečení. Traditionally in India, in Vrindavan, the ladies wear skirts and not saris. Tradičně třeba ve Vrindávanu ženy nosí sukně, ne sáry. In Gujarat, they usually cover their heads. V Gujaratu většinou mají zakrytou hlavu. In South India, they don't cover their heads. V Jižní Indii si nezakrývají hlavu. And in South India, they wear what's called a kacha. Kacha is what you see in a dhoti, that's the tail. It goes up. A v Jižní Indii ženy nosí kaču, tak jako známe z dhoti. And they tie their sari in a different way. Nandávají si sáry jiným způsobem. So if they came here, Janaki might say, they're bogus, see how they're tying their sari, they're not bona fide. A kdyby přišli sem, tak možná Janaki by řekla, podívej se, oni jsou úplně hloupí, oni nevědí, jak se správně nosí sáry. We only like the ladies that wear their saris the way they do in West Bengal. My máme jenom rádi, když se nosí sáry tak, jako se nosí v západním Bengálsku. They're bona fide. Ty jsou v So pohodě. Bhaktivinoda, he says that to think that the particular dress is a distinguishing characteristic of a Vaishnava, that's prejudice arising from sectarianism. A Bhaktivinoda Thakur vysvětluje, že myslet si, že určité oblečení je symptomem toho, že jsme Vaishnava, je předsudek. Is prejudice that comes out from Sectarianism. který povstává ze sektářství. And when you're controlled by such false beliefs, you might not respect a real Vaishnava who doesn't dress the way you like. A pokud se stanete obětí toho, tak můžete se dopustit přestupku vůči Vaishnavovi, který se obléká jinak, než je vaše představa. And he says such a devotee who has that prejudice, sometimes then he can't find good association. A říká, takový oddaný, který si drží tyto předsudky, tak nikdy nebude moc najít jako společnost. He just finds people who dress in a certain way. Jenom bude vidět lidi, kteří se oblíkají různým způsobem. But if it's Halloween night in Hollywood Boulevard, it might not be very good association. Ale pokud to zrovna bude halloweenská noc na Hollywood Boulevardu, tak to nebude asi úplně ta nejlepší společnost. But they're wearing dhotis. See, he's wearing jeans. Not good. A oni nosejí doty a podívej se na něj, ten má džíny. But then you can't understand, you can't good association with such a devotee. A potom vy nebudete schopni pochopit, jak mít dobrou společnost s oddanými. And then you may fall into a dangerous position. A potom můžete upadnout do nebezpečné pozice. And Bhaktivinoda says that some people who are bound up by the customs of Varnashram Dharma due to prejudice, A Bhaktivinoda Thakur vysvětluje, že pokud nějací lidé díky předsudkům upadnou
into what of? They're bound up to the varnashram system because of prejudice. Že díky těm přestupkům tak jsou svázaní varnašrám dharmou. They can't get a taste for higher levels of bhakti. Tak nikdy nebudou moct získat vyšší chuť bhakti. And he says sometimes hatred, which degrades a person even more, also enters into them. A říká, že někdy dokonce nenávist, která živou bytost spoutává jako hodně, tak může vstoupit do jejich srdcí. And we told Janaki, so he's wearing pants, he has a beard, you can't trust him. Very bad. Janaki, on nosí kalhoty, má fousy, tomu nemůžeš věřit. Ten je špatný. Is that a nice thing to say? Je to pěkný to takhle říct? No. I mean, he's such a nice devotee. On je takový pěkný oddaný. If you just judge someone like that, then you may not get good association. A pokud budeš takhle, jako se naučíš takhle lidi posuzovat, tak bude těžký pro tebe získat dobrou But společnost. if you're just looking for someone who's dressed in a proper way, you might end up associating with Putana. A pokud budeš jenom hledat lidi, kteří jsou dobře oblečení, tak můžeš skončit ve společnosti Putany. And it's beneficial to dress like a devotee. Je to prospěšný být oblečený jako oddaný, je to dobrý, But it's not everything. ale není to vše. If we think that it's everything, then we'll fall down. Pokud si budeme myslet, že je to vše, tak poklesneme. So, Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur, therefore, Proto Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur in an article that he wrote in 1932 in Sarjana Toshini, v článku, který napsal v roce 1932 pro Sajjan Toshani, he said, if the external dress and appearance of the Vaishnavas can make someone a devotee, pokud by vnější oblečení a vnější znaky mohly někoho udělat oddaným, then that's very good. tak to je velice dobrý. He said, but it's never possible to tell who's a devotee just by their external Ale dress. nikdy není možné určit jenom podle vnějšího oblečení, kdo je skutečně oddaný. But it's a very common thing. Je to velice obvyklá věc. Srila Prabhupada writes in his purport to Isopanishad, mantra 12. Srila Prabhupada píše ve významu k mantře 12 Ishopanešády. He said there are many pseudo-worshippers, false worshippers, Existuje mnoho pseudo-uctívačů, who become religionists just to get name and fame. a který se stávají zbožnými jen, aby získali slávu a jméno. So such persons are like Putana, the false guru. Takovýto lidé jsou jako Putana, falešní They're guru. dressing up like devotees, so they'll be accepted, so they'll be respected. Oblékají se jako oddaní proto, aby jim byla vzdávaná úcta. But the problem is if we dress in a way to try to please everybody else, Ale problém je, že pokud se oblékáme nějak jenom proto, aby jsme potěšili někoho jiného, then we may be false. tak my můžeme být jako neupřímní, falešní. And if we're trying to pretend that we're something that we're not, A můžeme jenom předstírat, že jsme něco, co nejsme. then it's a great impediment in our bhakti. A to bude velkou překážkou v bhakti. So we should be careful. If I'm always just putting on a show for everyone else, Takže měli bychom být velice opatrní, pokud pořád jenom něco předvádím před ostatníma. and sometimes even we convince ourselves that the show is the everything. A někdy dokážeme přesvědčit i sami sebe, že takové show je vším. But then when you have problems in your life, Tak potom, když budete mít problémy v životě, Janaki, wait till you get married. Janaki, počkej, až se vdáš. You'll know. When you have problems in your life, Tak to poznáš, až budeš mít problémy v životě, then you may find that just the external dress is not going to solve my problems. tak pochopíš, že jenom vnější oblečení nevyřeší moje problémy. Just me putting on a show and trying to be accepted by everybody. Jenom to, že budu předstírat něco, abych byl všema přijatý. And so there's a certain kind of persons, shallow persons in all religions who want to dress up in a certain way just so they're accepted in the society. A v každém náboženství jsou tihle povrchní lidé, kteří přijímají ty vnější znaky jenom, aby byli přijati.
In Prabhupada, he calls them the cheaters and the cheated. Prabhupád je nazývá podvodníci a podvedení. They're dressing up in a costume trying to convince everybody else. Převlíkají se do kostýmu, aby ostatní přesvědčili. And they have a costume society. A mají společnost kostýmů. And they convince them because everybody else is wearing this costume. We're a society, we're all very good. A jsou přesvědčení, my všichni nosíme tyhle kostýmy, my jsme společnost, jsme velice dobří. But the strength of your community is just upon those external things. Ale pokud silou vaší společnosti jsou jenom ty vnější věci, then when those difficulties come in our life, and they will come, tak potom, když přijdou těžkosti do našeho života, a oni přijdou, that dress is not going to help us solve our problem. tak to oblečení nám nepomůže ty problémy vyřešit. So therefore, in chapter 2 of Jaiva Dharma, proto v 2. kapitole Jaiva we Dharmy were speaking this the other day, there's a conversation between one Mayavadi sannyasi who became a devotee. Tak tam je rozhovor mezi jedním Vaishnavou, který byl nejdříve Mayavadi He sannyasi. moved to Navadvip and he started chanting Hare Krishna and living with the Vaishnavas. A on se přestěhoval do Navadvípu, začal se sdružovat s oddanými a He accepted a Vaishnava guru. přijal vaishnavského guru. One day he went to his guru and he said, Guru Maharaj, you know, I'm dressed like a Mayavadi sannyasi. I want to dress like the Vaishnavas. A jednoho dne přišel za svým guruem a říkal mu, Guru Maharaj, podívej, já jsem oblečený jako Mayavadi sannyasi, já se chci obléknout jako Vaishnava. And his guru told him, don't do that. A jeho guru mu řekl, nedělej to. He said, I never give instructions on external dress. Já nikdy nedávám pokyny, co se týká vnějšího oblečení. He said, you should work on the inside rather than the outside. Měl by si více pracovat na svém vnitřku, než na vnějšku. And when the inside becomes genuine, then it becomes reflected on the outside. A pokud ten vnitřek se stane skutečným, opravdovým, tak se promítne do toho vnějšku. But if you do it the other way, you just try to dress on the outside, you don't work on the inside. Ale pokud to uděláš obráceně, že nejdřív přijmeš to vnější, bez toho, aniž by si pracoval na tom vnitřním, Maybe because you're so busy making sure your tilak is straight and you have the right color dhoti and everything. I didn't get it. Maybe because you're not getting the inside correct because you're so worried about the outside A proč appearance. se nebudeš moc věnovat tomu vnitřnímu, protože budeš tolik zaměstnaný těma vnějšíma věcma, abys měl tylák a všechno správně oblečený. This is what Krishna says in Gita. Mityachara sa uchyate. Such a person is just a false pretender. A to je to, co Krishna říká v Bhagavad Gita. Taková osoba bude jenom falešný předstírač. And this is Putana. A to je Putana. Putana became a devotee Putana se stala oddanou, because she dressed like a devotee. protože se oblékla jako oddaná. It's a good thing to dress as a devotee. Takže je to dobrá věc obléknout se jako But our oddaná. motivation should be proper. Ale naše motivace by měla být And if we're správná. dressing like a devotee just so that I'll impress people, so that I'll have a position in the society, Pokud se oblékáme jako oddaní jenom, abych udělal dojem na ostatní, abych měl jakou pozici ve společnosti, that's very shallow. tak je to velice plitké. And our community becomes very shallow and very weak. A naše komunita tím bude velice povrchní a And slabá. therefore the guru to that Mayavadi sannyasi said, first of all, you change your heart before you change your dress. A proto ten guru řekl tomu žákovi svýmu, nejdřív změň svůj vnitřek, svoje srdce, potom se změní ten vnějšek. So we should be careful of external imitation. Takže měli bychom být velice opatrní na vnější napodobování. Okay. Janaki, can I tell you another story? It's okay. Janaki, můžu říct ještě jeden příběh? This is for Janaki. Everybody else can go. Je to zase pro Janaki, kdokoliv můžete jít. Can they stay, Janaki? Můžou zůstat? Okay. She says you can stay. So this is kind of a scary story. Je to takový odstrašující One příběh. day there was a man who was really sick. Jednoho dne byl člověk, který byl velice nemocný He had a bad cough. He was coughing up blood. A měl kašel, kašlal krev And he also had some rash on his skin, which is really itchy. a měl vyrážku, která velice svěděla. So he went to an Ayurvedic doctor. Tak šel k ajurvédskému lékaři. And the Ayurvedic doctor took his pulse and looked in his eyes.
ten mu vzal puls, podíval se mu do očí. Told him the rash is not so serious. A řekl mu, ta vyrážka není tak vážná. He said, I'm going to give you some white pills. Na to ti dám takový bílý prášky. Crush them, mix them with some ghee. Ty rozdrť a smíchej je s ghee. And rub that on the rash and it'll go away. A namaž si to na tu vyrážku a ona odejde. But the cough or the blood, that's very serious. Ale ten kašel, to je velice vážný. And for that, I'm going to give you these red pills. A na to ti dám ty červené prášky. And you take those after your meals with hot water. A ty budeš brát po jídle s horkou vodou. So he said, so remember, the white pills are for the outside and the red pills are for the inside. Takže pamatuj, červený prášky jsou dovnitř a bílý prášky jsou na ten venek. Now our friend who was sick wasn't so swift, he wasn't so intelligent. A on jak byl nemocnej, tak mu to úplně nemyslelo. And as he was walking away from the doctor, he wanted to be sure that he got it right. The red pills are for the outside, white pills for the inside. No, it was the white pills for the... And he got a little confused. A takže když odcházel od toho doktora, jak si to furt opakoval, jo, takže bílý navenek, červený a celý se mu to pomotalo. So Janaki, you know what happened? Janaki, co se stalo? When he got back, he took the red pills and crushed them, mixed them with ghee, and smeared that on his skin. Když přišel domů, tak ten červený prášek rozdrtil, smíchal ho s ghee, namazal si ho na vyrážku. And he swallowed the white pills. A spolknul ty bílý prášky. And after some days, it has a very sad ending. A za pár dní to mělo velice smutný konec. He died. Umřel. So this story is an analogy. Ten příběh je analogií. The red pills represents the red color of renunciation. Ta červená pilulka, tak ona reprezentuje tu červenou barvu odříkání. Chaitanya Mahaprabhu told Raghunath Das Goswami. Chaitanya Mahaprabhu řekl Raghunath Das Goswami. Antarnishta bahir vyavaha. On the inside you be a pure devotee. Vevnitř buď čistým oddaným. But on the outside you can act like a normal person. Ale vnějšně se chovej jako normální osoba. My Guru Maharaj used to say that the brahmacharis, the vanaprasthas and the sannyasis, whatever's on the inside has to be the same as on the outside. Můj duchovní mistr říkal, že pro brahmačáriho, vánaprastu a sannyásího to, co je vevnitř, musí být i venku. But the grihastas have a license to be a little duplicitous. Ale grihastové v tomto mají licenci být trošku dvojací. The grihastas should keep their renunciation and their great devotion on the inside. Grihastové mohou držet svoje odříkání a svoji oddanost vevnitř. And not show it on the outside. A neukazovat ji vnějše. Because if we show it on the outside, it causes all kinds of problems. Protože když ji budeme ukazovat vnějšně, tak to bude způsobovat spoustu problémů. And unfortunately, in the history of our movement, we've seen many people who do just the opposite. A pak samozřejmě v historii našeho hnutí jsme viděli spoustu lidí, kteří to přesně převrátili. They wear their devotion on the outside, yeah? And they wear the renunciation on the outside, and they keep their attachment on the inside. Vystavovali své odříkání a svoje připoutanosti si schovávali v srdci. They're putting on a dress, but they're imposters. Takže se jenom nějak oblíkli, ale jsou předstírači. So antarnishta bahir vyavaha. Antarnishta, on the inside we should be very fixed. Don't advertise it. Takže vevnitř bychom měli být velice pevní a nikomu to neukazovat. And bahir, on the outside, bahir vyavaha, you be like a normal person. A vnějšně můžete být jako normální osoba. So Janaki, you don't show everybody that you're actually a premi bhakta. Takže Janaki, nikomu neukazuj, že jsi ve skutečnosti prémí bhakta. You hide your symptoms of ecstasy and love for Krishna. Schovávej svoje symptomy extáze a svoji lásku ke Krishnovi. Keep that for yourself. Schovávej si ji pro sebe. But on the outside, you're just like a normal little girl. A zvnějšku buď normální holka. And then nobody really bothers you. They don't pay so much attention. A nikdo tě nebude otravovat, nikdo si tě nebude moc všímat. But when we start trying to advertise something that we're not,
Ale když se snažíme propagovat něco, co ve skutečnosti nejsme, then the tendency is people become envious. tak tou tendencí je, že lidé nám začnou And závidět. everybody else thinks I should also advertise. A všichni ostatní si budou myslet, tak já bych taky se měl zpropagovat. Preaching means that I should go and advertise what a great devotee I am. Prabhu, kázání znamená, že já půjdu a budu ukazovat, propagovat, jak jsem velký oddaný. I don't want to do it for myself, but it's for preaching, Prabhu. Já to jako nedělám pro sebe, ale je to kázání, ne? I'm going to help everybody else. Musíme pomáhat všem ostatním. Many years ago, before Krishna Kuni and I got married, Před mnoha lety, ještě než jsem si vzal Krishna some Kuni, senior devotees were telling me, Madhavananda, you give such a nice class, you should take sannyas and you should travel and preach. jeden starší oddaný mi řekl, Madhavananda, ty dáváš takový pěkný lekce, ty bys měl vzít sannyás a kázat. I said, but I'm not qualified to be a sannyasi. A já jsem mu říkal, já ale nejsem kvalifikovaný být sannyás. And they told me that's okay. So many of the sannyasis are also not qualified. A on mi řekl, to je v pohodě, tolik sannyásínů taky není kvalifikovaný. I said, well then good. I'd like to just be one honest person. A tak já jsem mu řekl, dobrá, ale aspoň já chci být upřímný. And if people come and want to hear us speak, I'd rather them come and hear for what we're saying instead of the costume that we're wearing. A já chci, aby, když lidé za mnou přijdou, aby chtěli slyšet to, co mám jako co říct, a ne, aby poslouchali jenom ten kostým, který mám oblečený. But it's a common thing throughout religions in the world that some people are very impressed by the costumes. Ale je to běžná věc skrz všechna náboženství, že spousta lidí je velice zaujatá jenom tím převlečením, tím kostýmem. And they come wearing a particular costume, he says, oh, it's a great sadhu. A když někdo přijde jako oblečený nějak, tak hnedka, jo, to je veliký sádhu. Because people tend to see things in an external way. Protože lidé mají tu tendenci koukat na věci jenom vnějším And způsobem. then what often happens, if our society is just geared toward external things, A potom, co se stane, že pokud naše společnost se bude orientovat jenom na ty vnější věci, then we become very easily cheated. tak budeme velice snadno podvedeni. Because we're not looking for substance, we're looking for form. Protože nehledáme tu podstatu, ale jenom tu vnější podobu. We're just looking for external things. Hledáme vnější věci. What do you think, Janaki? Does that make sense? Co myslíš, že taky dává to smysl? Yeah? So I want to stop there Tak já zastavím, before somebody attacks me because they're really hungry. než mě někdo napadne, protože mám opravdu hlad. But maybe we have a few minutes if somebody wants to make any comments or Ale anything. máme ještě pár minut, tak jestli někdo chce nějaký koment. Turn this around. Go ahead. Já bych chtěl Prabhuvovi moc poděkovat za ten čerstvý vítr, který mě osobně přinesl. I really want to thank you for the fresh air you brought, especially to me. Že to vymetlo takový ty zákoutí v hlavě a v srdci, kde už byly pavučiny, a bylo jich tam hodně, ty pavučiny. A Cleaned up many corners in my head where already webs were there. takže asi moje žena bude hodně ráda, že se pokusím ještě změnit. My wife will be really happy that I will again try to change myself. Že budu hodnější. That I will be more polite. A já jsem se chtěl zeptat, já od začátku Prabhu mluvil o tom, že nám vysvětlí, Prabhu mluvil o tom, že instituce je nutné zlo. To zmínil. Mm-hmm. A on mluvil o tom, že pak nám vysvětlí, jak to vlastně Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur a Šrila Prabhupáda legitimizovali tady tu instituci. A že možná mi něco uniklo, ale pořád ještě nejsem úplně spokojený tady. We would like to ask you, because from the beginning of the talks, you promised that you will explain us that although the institutions are like how you call it, Unnecessary. Unnecessary bad. necessary, Unnecessary. Sorry, necessary. Je nezbytné. like necessary, but by the nature bad, wrong.
But you made that point that we see that Bhaktisiddhanta Saraswati and Srila Prabhupada they established the institutions, and you promised that you will explain us how to how to understand it. So I touched on it in our last session, and that's why I didn't get more into it in this session. V naší minulý lekci tak jsem se toho dotkl a proto jsem se dneska tomu nevěnoval jako pořádně. They knew that there were bad things going on. Oni věděli, že špatné věci se budou dít. Sishu Kumar Ghosh, he was the editor for the Kolkata newspaper, which title I forget. Ten Shishu Kumar Ghosh, tak on byl editorem kalkatských novin. And he came to Srila Bhaktisiddhanta and he said, you know, there's some bogus people in your society. A on přišel za Srilou Bhaktisiddhantou a říkal mu, ty máš jako ve tvé společnosti nějaký jako darebáky. And Srila Bhaktisiddhanta said, I know. A Srila Bhaktisiddhanta mu řekl, já vím. He said, but if we drive them out, where will they go? Ale když je vyženeme, tak kam půjdou? And Srila Prabhupada, there were so many terrible things that were going on. A Srila Prabhupada, tolik hrozných věcí se dělo. There's a conversation I found with Srila Prabhupada where two devotees were complaining about the misbehavior of a sannyasi. Já jsem našel konverzaci, kde si dva oddaní stěžujou na špatné chování jednoho sannyasi. That sannyasi was making sexual advances to different devotees. Ten sannyasi se snažil sexuálně zaujmout nějaké oddané. Who happened to be men also. A byli to muži. And Prabhupada actually let that person continue as a sannyasi. A Prabhupada dovolil té osobě, aby pokračovala jako sannyasi. Prabhupada knew these kind of things were going on. Prabhupada věděl, že se tyhle věci dějou. Prabhupada once told, who was it? Drishtadyumna Swami at the time. Prabhupada jednou řekl Drishtadyumna Swamimu v té době. The Ratha Yatra, the last Ratha Yatra they had in New York City, there was a private conversation. Při poslední ratayátře v New Yorku, kterou měli, tak oni měli soukromý rozhovor. And he asked Srila Prabhupada, why is it that so many of the sannyasis are falling down? A on se ptal Srily Prabhupády, jak to, že tolik sannyasínů poklesá. You can see this in the Prabhupada memories. Drishtadyumna Prabhu is recounting this story. Můžete to slyšet v těch vzpomínkách na Srilu Prabhupádu, když tady na Prabhu to tam vypráví. Prabhupada told them, actually none of you are qualified to take sannyas. Prabhupada jim říká, ve skutečnosti nikdo z vás není kvalifikovaný přijmout. He said, it's just like in the time of a war. Je to jako ve válce. You don't have enough leaders. Když vám dojdou vůdci. So you make everybody stand in a line. Tak vy si postavíte všechny do řady. And then you count 1, 2, 3, 4, 5, and every fifth person becomes a lieutenant in the army. A vy budete počítat 1, 2, 3, 4, 5 a každá pátá osoba bude plukovník nebo něco. He said, so in the same way for this preaching, I've done this thing. Tak on jim vysvětlil, kvůli kázání já jsem takovouhle věc udělal. But where is the protection? Where is the hope for all of us to protect us from Putana? A kde je ta naděje pro nás, pro všechny, že budeme ochráněni před Putanou? So as we mentioned yesterday, day before yesterday, they had two secret weapons. Takže, jak jsme zmínili před 2 dněma, máme 2 tajné zbraně. And Srila Bhaktisiddhanta and Srila Prabhupada knew as long as these two secret weapons are there, Putana will be defeated. A jak Srila Bhaktisiddhanta, tak Srila Prabhupada, oni věděli, že pokud zůstanou tyhle 2 tajné zbraně, tak Putana bude poražena. And there'll be hope for the newborn babies. And? There'll be hope for the newborn babies. A bude naděje pro ty nově narozené děti. The new devotees. Nové oddané. So those two secret weapons we mentioned are, what, does anybody remember? Do you remember, Prabhuji? Holy name and Srimad Bhagavatam. Yeah. The holy name and Bhagavatam. Že ty 2 tajné zbraně jsou svaté jméno a Srimad Bhagavatam. Tadvad visago janataga viplavo.
that the Bhagavatam, every object, every vastu in philosophy, every vastu has a dharma or a nature. Takže v Bhagavatamu každý vastu, každý objekt má svoji dharmu. The dharma of sugars to be sweet, dharma of fires to be hot. Darmou cukru je, že je sladký, darmou ohně, že je horký. The dharma of the Bhagavatam is it'll create a revolution. Dharmou Bhagavatamu je, že způsobí revoluci. So they knew. You just keep that book in your house. Oni to věděli. Jenom mějte tuhle knihu ve svém domě a občas ji čtěte. Then you'll understand who's real and who's not. A potom pochopíte, kdo je skutečný a kdo ne. And the second secret weapon is the holy name. A další tajnou zbraní je svaté jméno. In the 23rd chapter, the 8th canto, there's a nice verse our acharyas often quote. V 23. kapitole 8. zpěvu je pěkný verš, který naši áčárové často citují. Mantratas tantratas chidram desakalaha vastita. That according to time and object, mantratas tantratas, your mantras and your tantra, your rituals and mantras, there will be some chidra, some fault. Že vždycky budete mít situaci, kdy ve vašem zpívání manter nebo ve vašem provádění rituálu se vyskytne nějaká chyba. Ale všechny tyto chyby odejdou se zpíváním svatých jmen. And therefore we cited Srila Prabhupada's instruction to the GBC. Proto jsme citovali ten pokyn Šrily Prabhupády GBC. Meeting in Mayapur with all the most important persons in the GBC body. Když se setkal v Mayapuru s těmi všemi nejdůležitějšími lidmi z GBC, and Prabhupada came in and told them. A Prabhupada tam přišel a řekl: This chanting should go on instead of meetings, resolutions, dissolutions, revolutions, and no solutions. We should be chanting. Takže to zpívání musí pokračovat. Místo těchto meetingů a řešení a nevyřešení a revolucí a nakonec je to stejně celý k ničemu, tak musíme pokračovat se zpíváním. But as Mataji was concerned, but how will we protect the new devotees then? Ale jak se Mataji obávala ten jiný den, tak jak ale ochráníme oddaný? Nový oddaný. That we can't protect the new devotees. A tou odpovědí je, my nemůžeme ochránit nový oddaný. We shouldn't be so proud to think I can protect them. My bychom neměli být tak pyšní, že budeme přemýšlet, já je ochráním. Krishna can protect them. Krishna je může ochránit. What I can do to help them, I can tell them, take shelter of Krishna. Já jim můžu pomoct tak, že jim řeknu, přijměte útočiště u Krishna. Only Krishna who's going to protect you. Protože je to pouze Krishna, kdo tě ochrání. Janaki, you think some handsome boy or husband will protect you. Only Krishna can protect you. Janaki, i když si budeš myslet, že nějaký pěkný chlapec nebo manžel tě ochrání, jedině Krishna tě dokáže ochránit. You can ask all the older ladies here if that's true. Můžeš se zeptat všech starších žen tady v místnosti, jestli je to pravda. They can tell you about those handsome guys. They're not going to solve your problems. Oni ti poví o těch hezkých klucích, jestli budou schopní vyřešit tvý problémy. We have to take shelter of Krishna. Musíme přijmout útočiště u Krishna. And that's being honest. A to znamená, že musíme být upřímní. That's really helping someone. A to je skutečně, tím skutečně někomu pomůžeme. But if we think, I can tell you who's bona fide and who's not bona fide. Ale když budeme přemýšlet tak, že já ti můžu říct, kdo je a kdo není bona fide. Listen to me. Poslouchejte mě. By my external senses, I determine who's bona fide and who's not. Svými vnějšími smysly jsem dokázal rozlišit, kdo je bona fide a kdo ne. And we're going to make a rule in the society. This person's good, this person's bad. A budeme dělat pravidla v té naší společnosti. Ten je dobrý, tenhle je špatný. You're going to be cheated. Budete podvedení. You may become a cheater. A vy sami se můžete stát You may become a little Putana. Můžete se stát malou Putanou. Therefore we have to take shelter of the holy name. Takže proto musíme přijmout útočiště u svatého jména. Advocate the holy name. Namabina kicha nahiko archoda bhuvana maji. Bhaktivinoda says, other than the holy name is nothing in all the three worlds. Bhaktivinoda Thakur zpívá, v
kromě svatého jména nic jiného v těchto 3 světech neexistuje. That's the only solution. To je jediný řešení. I see devotees many times. We travel sometimes with Niranjan Maharaj. My někdy cestujeme s Niranjan Maharájem a já vidím oddané. And traveling preacher, everybody comes to him with their problems. A když jste cestující kazatel, tak každý za váma chodí se svými problémy. Maharaj, my wife won't obey me. Maharáj, moje žena mě neposlouchá. Different problems. That's a common problem. Různý běžný problémy. And Maharaj always tells me, he says, I only have one solution. A Maharáj vždycky říká, já mám jenom jedno řešení. If you want some managerial solution, some financial solution, some counseling solution, I don't have a solution. Pokud chceš nějaký manažerský řešení nebo nějakou radu nebo jakýkoliv jiný druh řešení, tak já nevím. The only solution I offer is Krishna Katha and Krishna Nam. Jediný řešení, který já nabízím, je Krishna Katha a svatý jméno. And those are the real solution. A to jsou skutečná řešení. And anything else, we're just living in a fantasy. A cokoliv jiného je jenom, že žijeme v představách. I am the reformer of others. Já změním ostatní. I can go and change everybody. I am so powerful. Já můžu každého změnit. Já jsem tak mocný. You're just living in a fantasy. Jenom žijete v představě. Because the only thing that can change someone is Krishna. Protože jediný, kdo může někoho změnit, je Krishna. And Srila Bhaktisiddhanta says that paradoxically, the persons who try to change everybody else, they don't accomplish anything. A Bhaktisiddhanta Saraswati říká, že paradoxně ti lidé, kteří se snaží každého změnit, tak ničeho nedosáhnou. Unless they first start to change themselves. Dokud nezačnou měnit sami sebe. And ironically, those persons who first change themselves, they focus on, then they can change others. A ironicky, ty osoby, které začaly měnit sebe, tak budou moct změnit i ostatní. So it's a difficult thing. A je to těžká věc. In our society, it's open for everyone. Naše společnost je otevřená každému. Even it's open for Putana. Dokonce i Putaně. And there's so many different types of persons coming to our society. A tolik různých osob se přidává k naší společnosti. Don't pay attention to their problems and their faults. Ale nevěnujte pozornost jejich problémům a jejich chybám. Focus on the solution. Soustřeďte se na řešení. Narottam Das Thakur, he describes in Prema Bhakti Chandrika. Narottam Das Thakur vysvětluje v Prema Bhakti Chandrice. Karmi Jnana Micha Bhakta Nahadetai Anurakta Shubha Bhajani. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. He says that Karmi, Jnani, Micha Bhakti, the Karmis, the Jnanis, the false devotees, don't be attached to them. A on říká, karmí, gyáni, falešní oddaní, nebuďte k ním připoutaní. Instead, Shuddha Bhajaneti Koraman, you do pure bhajan. Místo toho dělejte čistý bhajan. In other words, if you're running around trying to reform everybody, you're so worried about all the false devotees and this and that, you're not doing pure bhajan. Jinými slovy, když jenom chodíte okolo a každýho se snažíte napravit a všichni jsou falešní, tak vy nemůžete dělat čistý bhajan. But Srila Bhaktisiddhanta says that Putana only is able to control the atheists. Bhaktisiddhanta Saraswati říká, Putana může ovládat jenom ateistu. Those devotees who have faith in the holy name. Ty oddaní, kteří mají víru ve svaté jméno. Krishna will protect me. Krishna je ochrání. Krishna says in the Gita. Krishna říká v Gita. Partanadehi atnuamutra vinayas tasya vidyate nahi kalyana kritkashya durgatim tatagachati. He said that Arjun, a transcendentalist who's engaged in doing bhajan. Arjuno, transcendentalista, který se zaměstnává v bhajanu, that person is never destroyed in this world or in the next. Taková osoba není zničená ani v tomto světě, ani v příštím. Someone who does good is never overcome by evil. Kdo dělá dobro,
nikdy nebude přemožen zlem. So we have to realize our movement is so broad, even Srila Prabhupada and Srila Bhaktisiddhanta were preaching to Putanas. Takže musíme pochopit, že naše hnutí je tak široké, že i Bhaktisiddhanta Saraswati i Srila Prabhupada kázali Putanám. And some of them were joining. A některé z nich se přidali. Krishnadas Kaviraj Goswami describes the mood of Chaitanya Mahaprabhu. Krishnadas Kaviraj Goswami popisuje náladu Chaitanya Mahaprabhu. Pacha pacha vicha nahi nahi stan stan. Chegi jana pai jana kori. Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Pacha pacha vicha nahi nahi stan. They didn't consider who's qualified and who's not qualified. On neuvažoval o tom, kdo je kvalifikovaný a kdo není. Who's a rascal, who's not a rascal. Kdo je darebák, kdo není. Even Putana, you can come, you can also join, move into the temple. Dokonce i Putana, pojď, přijď, můžeš se nastěhovat Join do the Bhakta chrámu. program, just chant 16 rounds. Pojď na Bhakta program, budeš zpívat 16. Jana Durjana Pangu Jana Andagan. Hema Bhanyai Dubai for the Sajjanas, the high-class people. Toto hnutí je pro sadjany, jako vznešené It's also osobnosti. for the Durjana, for the bad people. Ale je také pro durjany, pro špatné lidi. Sajjana Durjana Pangu Jada Andagan. It's for people who are lame, who can't walk. Je pro lidi, kteří jsou chromí. It's for people who are Andagan, who are blind. Pro lidi, kteří jsou It's slepí. for everybody. Pro každého. Chaitanya Mahaprabhu and the Panchatattva gave Krishna consciousness to everyone. Chaitanya Mahaprabhu a Panchatattva dali vědomí Kršny každému. Even to the rascals. I darebákům. Srila Prabhupada writes in his purport to this verse. Srila Prabhupada píše ve významu k tomuto verši. He says some people, some jealous rascals protest that Europeans and Americans can't be given the sacred thread or sannyas. Nějaký závistiví lidé mohou namítat, že evropští a američtí oddaní nemohou dostat brahmanskou šňůru a sannyas. Some people were upset when Prabhupada did that. Někteří lidé byli rozrušeni z toho, že to Some Prabhupada people were udělal. upset when Prabhupada gave Gayatri Mantra to the ladies. Někteří lidé byli rozrušení, když Srila Prabhupada dal Gayatri mantru ženám. Prabhupada goes on, he says, there's no need even to consider whether one's a gentleman or a rogue. Není potřeba rozlišovat, jestli je někdo gentleman nebo darebák. Because this is a spiritual movement, Protože toto je duchovní hnutí, which is not concerned with the external body of skin and bones. které se nezajímá o vnější tělo z masa a kostí. Because it's being properly conducted under the guidance of the Panchatattva. A protože je jako pečlivě vykonáváno pod vedením Panchatatvy, Strictly following the regulated principles. striktně následuje regulativní This principy. movement has nothing to do with external impediments. Toto hnutí nemá nic společného s vnějšími Even překážkami. someone may be a rascal, a rogue, a bad person. I může jako někdo být špatnou osobou, darebákem. And maybe that's us. Možná jsme to my, But there's still hope. ale pořád je naděje. There's hope for everybody in this movement. Je naděje pro každého v tomto hnutí. Because Chaitanya Mahaprabhu's mercy is Nirupadika Karuna. It has no designations. Thank you. Protože milost Chaitanya Mahaprabhu nezná označení. Raghunath Das Goswami describes in the last verse of his Govardhan Basa Prarthana Dasaka. Raghunath Das Goswami to popisuje ve své Govardhan Vas Prarthana Dasace. Nirupadi Karunena Shri Sachinandanena Tvai Kapati Satopi Tvat Priyanarpito Smiti Kalu Mama Yogya Yogya Tam Mama Grinan Nijanikata Nivasam Dehi Govardhanatvam
Nirupadi karunena Shri Satchidanandana. The Chaitanya Mahaprabhu's mercy is he doesn't consider who's good, who's bad. V milosti Chaitanya Mahaprabhu není žádné rozlišování, kdo je dobrý, kdo je špatný. And that Chaitanya Mahaprabhu, he gave me to Giriraj. A tento Chaitanya Mahaprabhu dal mě Girirajovi. You think that Mahaprabhu gave Giriraj to Raghunath. It's the other way around. Vy si myslíte, že Mahaprabhu dal Giriraje Raghunath Das Goswamimu, ale je to přesně He naopak. gave me to Giriraj. On dal mě Girirajovi. Even though Tvai Kapati Satopi, even though I'm a criminal, Dokonce i když jsem kriminálník, I'm a duplicitous person. jsem dvojaký, Itikala mama yogya ayogyata. Don't therefore Giriraj, please don't consider my yogyata or ayogyata my qualification or disqualification. proto prosím Giriraji, nezvažuj moje kvalifikace nebo nekvalifikace. Nija nikata nivasam dehi govardhanatvam. Please give me residence near you. A uděl mi sídlo blízko tebe. Now, I'll give you a little secret in this. In Baladev Vidyabhushan's commentary on these verses. A já vám dám takový tajemství, vám prozradím, když Baladev Vidyabhushan komentuje tohle dílo. Depending on how you put the sandhi, how you break up these words, it has two different meanings. Tak může mít dva různé významy podle toho, jak rozdělíte ty slova. Nija nikata nivasam dehi govardhanatvam. One meaning is that Giriraji, please grant me residence near you. Takže jeden význam té poslední linky je, prosím Giriraji, uděl mi místo blízko tebe. Govardhanatvam. But if you keep the two words together, govardhanatva, Ale pokud ty dvě slova necháte u sebe, Govardhanatva, it's a little Sanskrit lesson for everybody. to máme takovou malou sanskritskou You lekci have pro the suffix každého, va, tva, va. tak tam budete mít tu příponu tva. It means the quality. A tak to znamená vlastnost. Saralatva means the quality of simplicity. Saralatva znamená vlastnost, jako být jednoduchý. Vaishnava means the quality of being a Vaishnava. Vaishnavatva znamená, že jsme jako Vaishnava. One meaning is that Raghunath Das is praying to Giriraj that please grant me residence near you. Takže jeden význam je, že Raghunath Das Goswami se modlí ke Girirajovi, aby mu dal sídlo blízko But něho. another meaning is please let me have the same qualities that you have. Ale druhým významem je, nechť mám stejné vlastnosti jako ty. Because Hantaya Madhanya Abala Haridasa Varyo, Giriraj is famous in the Bhagavatam as the best of devotees. Protože Giriraj je v Bhagavatamu slavný jako nejlepší z oddaných. Because he doesn't try to impress anybody. Protože se na nikoho nesnaží udělat dojem. In Janaki, in Braj, when Krishna gets milk sweets, who gets the credit for the milk sweets? Ve Vraji, když Kršna dostane nějaké mléčné sladkosti, kdo z toho má prospěch? Kdo má za to kredit? Think about it. Maybe the person who offered them to Krishna, Možná ten člověk, který mu je nabídnul, or maybe the gopis who made them. Usually it's those two. nebo gópí, který je uvařili. Je to tak? Většinou to tak je. But where do those milk sweets come from? Ale odkud pocházejí ty sladkosti mléčné? The cows should get credit, right? Krávy by měly dostat They kredit. made the milk. Oni dali to mlíko. But how are the cows making the milk? Ale jak ty krávy mohly vyrobit to mlíko? It's because Giriraj is growing the grass. Protože Giriraj pro ně pěstuje trávu. So if you think about it, Giriraj is supporting the service of the cows, supporting the service of the gopis, supporting the service of Mother Yashoda. He's supporting everybody's service. Takže když o tom budete přemýšlet, tak Giriraj, on podporuje službu každého. Podporuje službu matky Jašody, gópí, pasáčků. But nobody talks about it. Ale nikdo o něm nemluví. Nobody says, oh, he's such a great devotee. Nikdo neříká, ty jsi takový He's velký just very oddaný. quiet in the background. Everybody else gets all the credit. On je velice potichu, v pozadí a všichni ostatní dostávají ten kredit. I'm sorry, is that okay to help Praji? Okay, anybody else burning us at Mataji? Something? Ask one question. Nahlas, nic. Speak really loud, yeah. That other day you said that actually we should
or you Ať to nebude slyšet. I forgot this English word. Jaký? Support. That you support the temples, but in which way you mean it? Like how, in which way we should support this institution? Good. Thank you. So would you say it in Czech also? Že jako jiný den na přednášce Prabhu řekl, že teda on podporuje chrámy, takže jakým způsobem bychom měli podporovat instituce a chrámy. So what we support is Krishna. To, co podporujeme, je Kršna. We support the chanting of the holy names in Srimad Bhagavatam. Podporujeme zpívání svatých jmen, podporujeme Bhagavatam. We support the management that supports the chanting of the holy name in Srimad Bhagavatam. Podporujeme management, který podporuje zpívání svatých jmen a Bhagavatam. We support the economic system which supports those things. Podporujeme ekonomický systém, který podporuje tyto věci. We support the building construction which supports those things. Podporujeme stavění budov, které bude podporovat tyto dvě věci. But when they take those two things away, Ale když tyhle dvě věci vezmou pryč and we just want to go out and make money selling records, a jenom chceme jít ven, vydělávat peníze tím, že budeme prodávat obrázky nebo nějaké nahrávky, or we just want to make buildings, nebo jenom chceme stavět budovy and we don't have time for Harinam, a nemáme čas na Harinam, we don't have time for the Bhagavatam, nemáme čas na Bhagavatam, I don't have time for those projects. tak já nebudu mít čas na takový projekt. I'm sorry, I'm too busy with Harinam and with the Bhagavatam. Je mi líto, já jsem příliš zaměstnán Bhagavatamem a Harinamem. But I'm not surprised if there's neophyte persons or even duplicitous persons on the Harinam or in the Bhagavatam class. Ale nebudu překvapený, když i na Harinám nebo na lekci přijdou dvojací lidé, Because I'm a duplicitous person. protože já sám jsem dvojaký. Raghunath Das Goswami says he's a duplicitous person. What to speak of me? Raghunath Das Goswami říká, že je dvojaký, co říct o mě. I'm not so proud and so great. Nejsem tak pyšný a že si myslím, že jsem tak velký. So I want to support these two principles. Takže já chci podpořit tyto dva principy. And I have strong faith that these two principles will make everything okay. A mám silnou víru v to, že tyto dva principy všechno napraví. Now that doesn't mean that if I see someone abusing a child that I don't say something. A neříkám, že když vidím někoho, jak někoho zneužívá, že nic neřeknu. I see someone stealing money, I see someone doing something bad. Nebo když uvidím někoho, jak krade peníze nebo dělá něco špatného. Because I want to protect the chanting of the holy name. Protože chci ochránit zpívání svatých jmen a Bhagavatam. And these things will cause some disturbance to it. A tyto věci to můžou nějakým způsobem narušit. So I have zero tolerance for that. A proto nebudu mít žádnou toleranci. Better you just call the police. Raději rovnou zavolám policii. Generally they can deal with those things better than the devotees can. Většinou oni se s těma věcma dokážou vypořádat líp než oddaní. And I want to stick to my solution. A já chci zůstat u toho svého řešení. I tried so many solutions before I was a devotee. Tolik řešení jsem zkoušel, než jsem se stal oddaným. I saw counselors, I knew astrologers, I tried to do health things, weightlifting. Znal jsem astrologii, poradce, zkoušel jsem jako posilovat. I investigated political and economic solutions. Vyzkoušel jsem politické, ekonomické řešení. Educational solutions. Vzdělávací řešení. And I'm really sorry, but I don't have faith in any of them. A je mi líto, nemám víru v žádné z nich. And even the persons who are promoting them are dressed like devotees. A dokonce ani v oddané, kteří nebo v osoby, který je propagují, i když jsou oblečení jako oddaní. I don't see their political activity or their social reform, external social reform is really an ultimate solution. Nikdy neuvidím jako sociální reformy nebo cokoliv takového jako skutečný řešení.
That doesn't mean we shouldn't take care of the children. Neznamená to, že bychom se neměli starat o That děti. doesn't mean that we shouldn't have education. Neznamená to, že bychom neměli se Doesn't mean we vzdělávat. shouldn't have a good economic basis. Že bychom neměli se starat o ekonomiku. It doesn't mean we shouldn't have devotee counseling. Ani to neznamená, že bychom neměli mít rádce jako mezi oddanými. We should have all those things. Všechny ty věci bychom měli mít. But we start from the inside and it comes to the outside. Ale začínáme uvnitř a ono se to projeví vnější. If we start from the outside with the dress and the externals, Když začneš s těma vnějšíma věcma, oblečení a tak dále, then the tendency is it'll just be a show and it'll be empty. tak ta tendence je, že se to stane jenom show a bude to prázdné. But if we begin and we focus on the internal things, on the holy name and on the Bhagavatam, Ale pokud se budeme soustředit na ty vnitřní věci, na svaté jméno a na Bhagavatam, then when external things are needed, like our finances, like our schools, like our child protection, tak ty vnější věci, které budeme potřebovat, jako ekonomiku, školu a tak dále, and they become a manifestation, an external manifestation of our kirtan and kata, tak se stanou vnějším projevem našeho kirtanu a našeho kata. and they're effective. A budou efektivní. The main things we have to, our solutions, kirtan and kata. Ale důležité je, že naším řešením je kirtan a kata. Is that okay? Thank you. Honest questions are the best. Even if they're uncomfortable. You want to say something? I'd like to ask. You want to ask something? Can you turn that so we can see the Purushottam? My question is that should we take it in a way that from whatever position we engage in those things, in those two things, even with the duplicity, even with the wrong intentions, bad intentions, we, during the time, we get purified, because, you know, what comes to my mind are statements from Chaitanya Charitamrita. You can chant the holy name for millions of lifetimes, and these kind, that we have that part of knowledge that even the effectivity of these processes depends on the purity of the intention, or on the attitude. So Putana, she got liberation. Oh, I'm sorry, I have to translate it. Já se ptám, že jestli to máme chápat tak, že i když s těma dvěma procesama jako začneme z jakýkoliv pozice, že jsme dvojací, že je třeba i jako vykořistujeme, že skrz ně něco chceme jako získat, tak jestli se dá spolehnout na to, že v konečném slova smyslu oni budou jako to, co nás jako očistí a tak, protože vidíme, jo, mě přišel na mysl jako třeba prohlášení z Chaitanya Charitamrity, že můžeme zpívat svatý jméno po miliony životů a nepřinese to žádný výsledek. A že i tyhle ty procesy jsou závislí na té naší jako opravdovosti, skutečnosti, upřímnosti. Tak jak tohle to pochopit? We should understand we're not the International Society for Agyata Sukriti. Měli bychom pochopit, že nejsme mezinárodní společností pro Agyata Sukriti. And someone may say, well, it's really good that those drunkards in Hollywood, they dress up like devotees and they're getting some benefit. Někdo může říct, co je dobrýho na těch opilcích z Hollywood bulváru, který se jenom oblečou jako oddaný a získají nějaký prospěch. But that's not the purpose of our society. Ale to není významem naší společnosti. And if we just do things in an external way, it'll become so degraded that it'll have no meaning after some time. A když budeme dělat věci jenom vnějším způsobem, tak to úsilí tak zdegraduje, že to nebude mít žádný význam nakonec. So therefore Bhaktivinoda, he says that the main thing is our sincerity. Takže Bhaktivinoda Thakur říká, ta nejdůležitější věc je naše upřímnost. And if we adopt Vaishnava dress out of the desire to help my consciousness, A pokud přijmeme vajšnavský oděv, abychom
pomohli svému vědomí. I'll give you a personal example. When Krishna Kuni and I travel, usually by going to the airports, we usually wear a sari and dhoti. Já vám dám příklad. Když já a Krishna cestujeme, tak obvykle na letiště jezdíme normálně oblečení jako Vaishnavové. A já to shledávám velice dobrým, protože všichni jako nesmyslní lidi vám dají pokoj. Everywhere we go, somebody comes up to us, "Hey, are you a Hare Krishna? I want to ask you a question." A skoro všude, kam my jedeme, tak vždycky se objeví někdo, kdo za náma přijde a vy jste Hare Krishna, já se vás chci zeptat něco. I find it's not what you wear, but it's who you are. A my zjišťujeme, že to není jako jak se oblíkáte, ale kdo jste. If you're comfortable wearing a sari and dhoti, you can be friends with anybody. It doesn't matter what you're wearing. Pokud se cítíte komfortně s tím, že nosíte dhoti, sári, tak stejně můžete být jako přátelé s kýmkoliv. A few months ago when we flew from India to Poland. Před pár měsíci jsme letěli z Indie do Polska. When we arrived in Warsaw, there was 4 people waiting to talk to us. So there was a queue of people. We had so many friends on the flight. A když jsme přiletěli do Varšavy, tak tam 4 lidi stáli frontu, že s námi chtěli mluvit. Jenom jako co jsme se s nimi spřátelili za tu cestu. So personally, I like it. A já osobně to mám rád. But if we think that all this is, you can judge someone they're a devotee just by the way they dress, that's wrong. Ale pokud si budeme myslet, že můžeme někoho posoudit jenom podle toho, jak je oblečený, tak je to špatně. Gorkishore Babaji once, he was tired of everyone giving him respect. Gorkishore Babaji už byl unavený z toho, že každý mu vzdával úctu. So one day he disappeared. Tak jednoho dne zmizel. And no one could find him. Nikdo ho nemohl najít. What he did, he went to the house of a prostitute. A co udělal? On šel do domu prostitutky. And he put on a fancy dhoti and kurta. A oblékl si nějaký moc pěkný dhoti a kurtu. And he was sitting out there and nobody paid attention to him. A on tam seděl, nikdo mu nevěnoval pozornost. That's not Gorkishore Babaji, that's some materialistic guy. To není Gorkishore Babaji, to je nějaký materialista. Because he wanted to be left alone. Protože on chtěl, aby mu dali pokoj. So you can't tell just by the way someone dresses. Takže is that helpful? Not really. tell me your question again. You put the engagement into in Nam Sankirtan and Bhagavad Shravan it sounds like quite absolute, but we know those warnings that even so effectivity of those. So the point I'm trying to make is that if we do even those activities in an external way. Takže ten bod, kterýmu já chci přijít, je, že i když budeme vykonávat tyhle věci jenom vnějším způsobem, it's our business to do harinam. We're supposed to do it. Je naším úkolem dělat harinam. I'm the pujari. They pay me to the puja. Jsem pujári, platí mě za půjču. I'm just doing it for that reason. Dělám to z toho důvodu. It doesn't have so much effect. Tak to nebude mít tolik efektu. Like Putana, some effect may be there. Jako Putana, může tam být nějaký výsledek. But as you're commenting, it may take a long time. Ale tak jak ty komentuješ, může to vzít dlouhý čas. And this is why I'm saying that if we do those things in a shallow way, then they quickly become degraded. A proto říkám, že když ty věci budeme dělat jenom tím povrchním způsobem, tak oni rychle zdegradujou. So finally they don't really mean much of anything. A pak vlastně nic nebude dávat skutečně smysl. You're chanting Hare Krishna, but you're not thinking about what the name of Krishna is. Budete zpívat Hare Krishna, ale nebudete přemýšlet, kdo vlastně Krishna je, nebo kdo to jméno je. Hare Krishna, where's the husband, Ram, Hare, Hare. Where's a wife? Budete zpívat Hare Krishna, kde je manžel, Hare Rama, kde je manželka. And we lose sight of the real purpose of our movement. A ztratíme ten zřetel na to, co je skutečným významem toho hnutí. Therefore, Srila Bhaktisiddhanta says that when the unconventional teacher shows up, then Putana is driven away. Takže proto Bhaktisiddhanta Saraswati říká, že tam, kde se zjeví nekonvenční učitel, odtamtud je Putana vyhnána. Okay? Better now? Much better.
Anybody else have anything? Někdo máte ještě Já něco? to nerozumím. Nekonvenční. Znamená neoficiální, když ten učitel je tvůj skutečný učitel. Když to není jenom formalita. Rozumím. V tu chvíli, kdy skutečně je tvým učitelem a ty jsi schopný se od něj učit, tak Putana tam nemá šanci. Janaki, do you want to add anything? Janaki, chceš něco ještě dodat? Asi ne. Zatím nic nenapadá. Nothing comes to my mind right now. Thank you very much for being here today, Janaki. Krishna Kundi, do you want to share something? I have something, but I can't find the right word. I'll just paraphrase it then. Okay. It's Bhakti Rasamrita Sindhu. Can you hear me? Yeah, just be really loud. Yeah. Rupa Goswami makes a statement. Bhakti Rasamrita Sindhu, I was looking for the English translation of that statement. Rupa Goswami, I will translate on the way. Rupa Goswami dává prohlášení v Bhakti Rasamrita Sindhu. Já jsem ho hledala jako překlad do angličtiny, ale nenašla jsem ho. I remember that in this Manashiksha book of Urmila Mataji, Srila Shiva Maharaj quotes that statement. He likes to quote that. Že v té knize, kterou vydala Urmila Mataji Manashikshu, tak ve svém komentáři k tomu Shivaram Maharaj používá tuhle tu citaci. I so much appreciated what you spoke now, but I just want to add it for balance. Yeah. Já mám velký ocenění pro to, co We're si trying to present both sides. pro to, co si říkal, a teďka řeknu jenom něco, abych to jako vybalancovala. So Rupa Goswami says at one place that the external, following the external behavior of the devotees of Krishna will have the internal development, our internal development. Following the external behavior of the devotees of Krishna, of Raganuga Bhaktas, actually Ragatmika Bhaktas he's talking about, we'll have the internal development for ourselves. Seeing that. Following what the Ragatmika Bhaktas do okay. externally Okay. will help us get the internal mood that they have. Takže to prohlášení je, že následování těch vnějších projevů, který vidíme u Ragatmika oddaných, nám pomůže kultivovat to vnitřní. And this is really important because this other point which is also being made about the practice of Vaidhi and Raganuga Bhakti. A to je velice důležitý bod, protože jinak to ostatní pochopení, jako jak praktikovat Vaidhi a Raganuga. And Rupa Goswami says that they look very similar, but the difference is the, what is it? Type of Shraddha. Cheshta and Bhava. Oh yeah, Cheshta Rupa and Bhava. They look very similar externally, but our internal inspiration and meditation is different. Že Rupa Goswami varuje, že obě ty úrovně můžou vnějšně vypadat velice podobně, téměř stejně, ale ten vnitřní prožitek a motivace bude jiná. So just added that so that we are always essence seekers. Tak já jsem to přidala, abychom vždycky byli těmi, kdo hledají tu podstatu, tu esenci. So this is exactly what you're speaking about is our topic today. Yeah. That Putana is following the Brijbasis. O tom jsme mluvili, když jsme říkali, že Putana následovala Brijbasis. And therefore she got some benefit. Proto získala nějaký prospěch. But our point is we're not the International Society for Agyata Sukriti. Ale naším bodem je, že my nejsme Mezinárodní společnost pro Agyata Sukriti. Because Putana got some Agyata Sukriti. She wasn't thinking she's going to get a benefit dressing up like that. Putana nepřemýšlela, že ten prospěch získá, když se takhle oblékne. Pro ní to bylo Agyata Sukriti. Technically it's what we call Agyata Bhakti Unmukhi Sukriti. Technicky bychom to nazvali Agyata Bhakti Unmukhi Sukriti. So we want to practice bhakti in a knowledgeable way, in a conscious way. Takže my chceme praktikovat bhakti s poznáním,
what is Jiva Goswami? Is a phrase he uses in Bhakti Sundara. I sometimes quote. It's not coming to my mind. We should practice Gyata. We want, in the beginning, we practice Agyata Sukriti. Na začátku praktikujeme Agyata Sukriti. But better than that is Gyata Sukriti. We're consciously doing it. Ale lepší je Gyata Sukriti, když vědomě ty věci děláme. We're dressing up in this way because we know it helps me to think about being a devotee. Já se takto oblíkám, protože mi to pomáhá pamatovat si na to, že jsem oddaný. But that may not be pure bhakti. Ale to nemusí být čistá In oddanost. fact, it might even be mixed with some bad motivation. Ve skutečnosti i tohle může být smícháno s nějakými špatnými But motivacemi. if we practice Gyata Sukriti with sincerity, Ale pokud praktikujeme Gyata Sukriti s upřímností, Gyata Sukriti will lead to bhakti. Gyata Sukriti povede k bhakti. And then we begin practicing, we begin dressing and doing things out of love. A potom se budeme takto oblékat a dělat ty vnější věci z lásky. Maybe it reminds me of my Gurudev. Možná mi to bude připomínat It Gurudevu, reminds me of the Brijbasis. bude mi to připomínat Brijbásí And we're doing it out of love. a budeme to dělat z lásky. So it's different motivations. That's a great Takže comment. to je ta jiná, ten rozdíl v té motivaci. Byl to úžasný Okay, komentář. anybody else have anything of burning to share? Někdo má nějakou hořící otázku nebo něco, co chce sdílet? Otherwise, Janaki, is it okay if we stop now and take prasadam? Janaki, je to v pořádku, když skončíme teďka a dáme si prasádam? Can we have your permission? Yes? Máme tvoje svolení? Okay, so Janaki says it's okay. Takže Janaki říká, že jo, že So we můžeme. can go ahead and stop there. Takže tady zastavíme. Srila Prabhupada ki Jai. Samavega Bhakta Vrinda ki Jai. Go Premanandi Vancha Kalpadurubhascha Kripa Sindhu Vyeva Cha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha Ananda Kodi Vaishnava Vrinda ki Jai. Shrimati Janaki Devi